Opět opakuji, jako v předešlých dnech, jsme pokojné shromáždění, nemáme zájem na násilí, nemáme zájem na provokacích. Proto žádám všechny vás, kteří jste zde, jakýkoliv náznak provokace ve svém okolí, registrujte a snažte se eliminovat. Dále vás všechny prosím, objevují se ve větších městech ve Valašském Meziříčí, zatím jsme se s tím nesetkali, provokační hesla a provokační nápisy, se kterými většina z nás, můžu říct valná většina, nesouhlasí. Jedná se o hesla a provolání a výzvy k násilí, k různému šikanování nebo popřípadě vyhrožování smrti. Tyto hesla a autory těchto hesel není nikdo z nás, a věřím, že nikdo z těch, kdo stojí tady mezi námi, jsou jimi lidé, kteří jsou za to placeni, kteří jsou tím pověření a kteří mají zdiskreditovat všechno pozitivní, co se v poslední době tady a v celé naší Československé republice děje. Dobrý večer. Před tímto mítinkem jsme společně jednali a domluvili jsme se o tom, že o všech otázkách rozvoje tohoto města, Valašského Meziříčí a integrovaných částí budeme hovořit. O kterékoliv oblasti jsme před plénem Národního výboru, kde v současné době hovoříme a budeme taktéž hodnotit plnění závěru 7. pléna ústředního výboru strany v podmínkách našeho města Valašského Meziříčí. Pokud vám vyjde čas, Turuška a soudruzi, chci vás taktéž na plénum Národního výboru, které je příští týden v úterý. Otázka, zda předseda Národního výboru odkládá tento dialog. Neodkládám žádný dialog a vyjádříme se ke všem otázkám tohoto města. Včera v večerních hodinách, kdy jsme tady měli naši demonstraci, pokojnou demonstraci, upozorňuji, tady bych to řekl, no, vtrhli, no, je to také trošku silné slovo, vtrhli prostě do budovy telekomunikací pracovníci Národního výboru a požadovali po pracovnici, která tam má na starost rozhlas po dráti a městský rozhlas, aby do tohoto městského rozhlasu pustila asi to hudbu, aby přerušila naši demonstraci. Já myslím, že toto... Děkuji. Já myslím, že toto není férové jednání. Je to otázka dialogu, přijímáme názory ty i opačné a nechceme házet klacky pod nohy někomu druhému a čekáme takovéto jednání i od strany opačné. Je to tak? Neumím tak moc bojovat slovem ani nožem. Vždycky to bylo lepší a snažší pro mě kytarou. Děkuju. Včera jste slyšeli písničku, kterou zpívali skrvavená ústa pražských studentů před krutými pendreky. Tato píseň je stará. Jmenuje se Jednou budem dál. Zaspívejte si se mnou, doufám, že to vyjde. Jednou budem dál, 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 já vím, já Don't.
doufat a jít. Doufat a jít. Jednou budem dál, jednou budem dál, dál. Jednou přijde mír, jednou přijde mír. Jednou přijde mír, jednou přijde mír, jednou přijde mír, já vím, já vím, jen víru mír, jen víru mír, doufat a jít. Doufat a jít. Jednou budem dál, jednou budem dál, dál. Tuto písničku jsem si vždycky zpíval, když mi bylo nejhůř. Teď jsem si ji zpíval, že mi bylo nejlíp. A hlavně jsem ji zpíval těm, kteří se tohoto dne nedožili, které zničila a umučila koryta a privilegia mocných. Dobrý večer. Já si uvědomuju, jaký je rozdíl mezi revolucí minulou, kdy padaly hlavy a kam, co to vyústilo, a v revoluci tuhle, kdy nikdo nepadl a zpívá se. Ale abychom neodpočili, zítra se má konat něco jako diskuze. Já osobně bych to spíš nazval už jenom takové asi popovídání. Já mám totiž takový pocit, možná, že nemám pravdu, že někteří z těch funkcionářů, s kterými hodláme diskutovat, ve svých funkcích byli před rokem 68, po roku 68, byli tam včera, jsou tam dnes a doufají, že tam budou i zítra. Pokud jsme jednou začali zametat schody, musíme ty schody zametat zhora. Nahoře se jsme začali a musíme je pečlivě ty schody zamést od zhora až dolů. Já nikomu z funkcionářů, kteří jsou na Národní hrobce, nezávidím, ale a taky neupírám jejich zásluhy o to, co udělali dobrého. Nicméně asi bychom dlouho mluvili, kdybychom poukazovali třeba co se týče životního prostředí a vůbec v našem městě. A pozvolíme všem vedoucím složkám, které nám brání v generální stávce, a všem vedoucím složkám, které nám brání bojovat za naši věc. Připravte si klíče a společně prosím vás zazvoňme. Se však každou hodinou stupňovalo šokující neschopností vedoucích států. Paní má přednost, jistě. Milada Steinerová, ředitelka základní školy Československé armády. Prosím vás, ne, prosím o klid. Já jsem nevykřikovala proti vám. Tak já věřím, že nebude nikdo z vás vykřikovat ani proti mně.
Přišla jsem sem do Valašského Meziříčí v roce 1960. Žiju tu tedy mezi vámi už 30 let. Protože tak strašně uznáváte Prahu. Přišla jsem tedy docela blízko od té Prahy. A chci vám říct, že asi na rozdíl od vás, kteří tu sedíte, mám oči k vidění. Prosím vás. Nechte, prosím vás, názor vyslovit do konce. Vy chcete dialog, ale vy ho potíráte. Vy nechcete... Ne, prosím vás, nechejme opravdu domluvit řečníka do konce, pak se můžeme vyjadřovat, ano? Je tady více čekajících a takovýmto způsobem se k ničemu nedostaneme. Vy nechcete vidět to, co se tady ve městě udělalo? Já souhlasím s vámi, že se ještě udělat musí víc. Ale ty ruce musíme mít všichni. Hovoříte o plenárních zasedáních. Ty jsou otevřená. Na ty můžete vždycky přijít. Tarik, já nechci teď říct, že vše je špatné. Ale on dal také střílet odělníků. Prosím vás, nechejme toho, no. Je třeba vidět všechny souvislosti. Ale já bych vás z tohoto místa chtěla požádat. Potřebujeme teď nesvár. Nepotřebujeme spíš, abychom si schladili horké hlavy. Dali opravdu své srdce, rozum a ruce k tomu, aby u nás bylo dobře. To se vás chci zeptat. Prosím vás, malá faktická poznámka. Asi jsem špatně rozuměl. Ale bylo zde řečeno, že Masaryk dal také střílet do dělníku. To bylo zvláštní. To slovo také bych chtěla, ať není zneužíváno. A chtěla bych, ať si otevřete historické dokumenty z té doby. Zakázané nejsou. Možná nemáte pravdu, že nejsou k dispozici. Stačí, když si vezmete občanskou nauku 7. třídy. Prosím vás. Vyjádřete, prosím vás, svůj názor, ale já si myslím, že každý, kdo řekne svůj názor, buď za ním stojí nebo nestojí a buď se odsoudí sám, anebo se s ním stotožníme. Tak se zdržte, prosím vás. Tak si myslím, že se neodsoudím. Tam je obrázek, jak tam děti stojí frontu na polívku. Za Masaryka. Moment, děkujeme za diskuzní příspěvek. K této otázce již podle reakce vidíme, že je živá a prosíme zástupce socialistické strany, aby se k ní vyjádřil. Občanské fórum, Ivan Hrbek, strana socialistická. Padly tady slova o tom, že bychom si měli schladit hlavy. Nezlobte se na mě, ale můj názor, a myslím si, že nejen můj názor, je ten, že schladit hlavy si měli příslušníci pohotovostního pluku v Praze 17. listopadu tohoto roku. Rovněž si myslím, že mocenské prostředky, které udržují vládu násilím, se nikdy neudrží a my všichni chceme, aby se takové mocenské prostředky ani neudržely. Děkuji. Prosím vás, to bylo poslední vystoupení. Soudruh předseda nemíní dále setrvat na tomto shromáždění. Bude se konat další shromáždění, až se uklidníme. Ano, je to konečné rozhodnutí. Soudruh předseda tedy odchází zřejmě se všemi svými hosty i s radou, ano? Ne, poprosíme, vysvětluje to, výboru, aby vysvětluje to a způsobem to vedení. Sám. Dobře, je zde přání. Prosím vás, soudruh předsedo, kdybyste mohl sám něco, jestli...
Já jsem úvodem řekl několik vět, že si představ... Prosím vás, držte se projevu, ať vyslechneme jeho stanovisko. Že si představujeme ten dialog anebo diskuzi, že povedeme věcně, konkrétně, bez emocí a výkřiků a takových věcí. A vidím, že to není možné dál pokračovat, protože to je vzájemné, prostě budeme se stále napadat, k ničemu to nevede. K ničemu to nevede, proto doporučuji, my sem přijdeme mezi vás, až skutečně takovéto jednání bude klidné, rozvážné, nebudeme prostě tyto věci takto řešit. Pane výbor, a proto Občanské fórum trvá na tom, aby tento dialog pokračoval dál, s tím, aby byli připuštěni další diskutující a drželi se konkrétních věcných otázek. Jako první přišla Střední průmyslová škola stavební. Tady se to nestačí počítat. Přišlo skupina Banských stavek, Severomoravské energetické závody, Okaly, Tesla, Deza. Já to zkusím, ale to asi nepůjde. Už vám neublížím,
ta mrchavína. Jen jděte na chodbu, tam v klidu vyčkejte, ať při tom zápasu co si nechytnete. Po palce poraváš do pravé ruky. Zpělejte píš, až to nečíná. Sáně už i veselávy, sáně už i veselávy. Co je nejpustější, co je nejpustější, žít život bez lásky. Co je nejpustější, co je nejpustější, žít život bez lásky. Mocná je strach, mocnější je právo. Okay.